tomhle videu uvidíš, jak jsme se rozhodli udělat největší mísu plnou cereálí. Upřímně to byl fakt šílený nápad, protože to mléko bylo hodně studený. Takže jestli tě zajímá, jak bláznivý nápad to byl, tak rozhodně sleduj až do konce. Čau, já jsem Profizi a vítám vás zpět u dalšího videa. Lidi, dnešní video bude fakt šílený. Jak se můžete podívat, mám tady u sebe tenhle ten balíček cereálí, mám i spousta dalších, takže lidi, nakoupili jsme toho fakt hodně a nenapadlo nás nic jiného, než tohle to všechno vysypat do výřivky, která je už teď plná mlíka. Lidi, jak se můžete podívat, tak dneska jsme to tam takhle krásně naplňovali a je tam teď už toho fakt hodně. Takže lidi, za chvíli půjdeme a všechno tam vysypeme a následně se v tom budeme koupat a někdo může i ochutnat. Každopádně lidi, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, můžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať už o žádný další takovýhle videa nepřijdete. Tak jo, já to asi nebudu okecávat a myslím si, že to tam všechno můžeme vysypat. Tak pojďte kluci, jdem to tam pořádně nasypat. No teda, tak to na vás koukám, teda, pojďte, všechno to tam pořádně vysypte. Tak lidi, tak tohle si myslím, že jsme možná přehrali, protože těch balíčků máme fakt hodně, ale aspoň to bude pořádná koupel. Oooo, lidi, to vypadá fakt luxusně. No teda, tak to jsem fakt zvědavý. To mlíko už skoro není vidět. Jak se můžete podívat, tak Vítě dostal asi hlad. No ale co bude mít pak do výřivky, když to no, říkám? No, přesně tak, Víťo. Takže nám to tady sníš, už končím, vysyp to tam. Tak jo lidi, já si myslím, že momentálně už je to krásně zamíchaný, takže kdo tam jde jako první? Já. Fakt? Jo. Tak dobře, Domčo. Tak co, jaký to je? Studený. Je to fakt studený? Hodně, hodně. Domčo, jo. Já jdu hned za tebou. Tak dobře, tak pojďte kluci. Ty jo. Když to má 20-30. No a ponovte se. Víťo, chceš ochutnat? No teda, to je ale silný. Nechci. Oh, huby se skáče. Co teda? Tak co huby, jak je to být v cereálích? Nedám si, je to docela ledový. A tohle je docela, oh, to je jak deka. Tak tohle nás upřímně vůbec nenapadlo. Tak, lidi, jsem poslední, kdo se vchází. A lidi, kluci mají fakt pravdu. Je to hodně studený. Kluci, možná si říkám, že je lepší, že jsme tady nebyli na výdrž. Co myslíte? Máš pravdu. Jo, je tu hodně zima. Ale že to bude něco lepší, jak si zapnu to topení. Přesně, ale... přesně tak. Každopádně lidi, myslím si, že tohle video si zaslouží aspoň takových 50 000 lajků. Protože jinak si myslím, že je fakt šílený. Lidi, napište do komentářů, jestli se někdy někdo z vás koupal v takhle velký míse. A Humy, ty se nějak třeseš. Humy, jsi v pohodě? Jo, teď mi je hrozná zima, jak jsem na chvilku vylet nahoru a zase dolů, tak... Tak se přikrej! Pořádně, ať máš pořádnou vrstvu. To už mi ani moc nepomáhá, kluci. Ne? Ale mě je tady celkem fajn, Humy. Co na to bude dobrý? No Víťo, co to tady děláš? No já jsem zjistil, že jak je to rozmočený, tak ono se to dá tvarovat a můžem si s tou udělat takovou modelínu. No teda, fakt jo? No a můžem se tady klidně i koulovat. Aha, to je hustý, ukaž to. No teda, lidi, tak tohle je Víťo fakt mazec. Že jo? Humy, chytej. No. Je to teda ale to je super, to můžete fakt dělat koulovanou. Ale mě hlavně nekoulujte. No, Víťa jí měla si lepší. Oh, to si taky myslím. Ty bláho, Víťo, ty tady máš úplně mega pihu. No co? Teda? No. Ne, to je čokapik. Fakt? Jo, aha, to s tebou úplně splynulo. Tak se podívej na mě. To je pravda. No teda, to vypadá fakt zajímavě, Domčo. Oni si tady kluci totiž hrajou, víš? No, možná až děsivě. Tak. Humy, co tam jdeš dělat? Mám tady ještě paketu z domova. Aha, no tak si ji vyndej. Co si rád? Co děláš? Nic, tady nikdo nedělá. To jsem nebyl já. Domčo. Já to nebyl, to byl Fizi. Já to určitě nebyl, já držím kameru. Humy, ty se tady nějak cpeš. Proč si nedáš cerálie? No chci, ty si dejte vy, já mám je z radostí dneska, já tady mám svoji svačinku a jsem pořádně vybavený, ještě tam mám nějaký sušenky. No, tak to ti docela závidíme, co vy kluci? No, já jsem si sem nic nevzal, ale hraju si tady s těma ceráliema. Dobře, a co ty, Domčo? No, závidím mu tu bagetu a docela by si jí dal. No, já taky, tak to jsme dva. Ale nedáme. Hele, tady něco je. Kde? Co? Počkej. Kam myslíš, pod vodou?
se docela bojím. Jo, to je ta vařička. Tak to vypadalo fakt zajímavě. Vy tam mega lžíte vlastně. No to vypadalo hodně zajímavě. Tak to ani náhodou. Ne. Už jsem si říkal. Humi, ale jak si tak říkám, ty se opět nacházíš u svýho topeníčka. No, ale moc netopí. No, to je pravda, dneska je vypnutý. Ale už mi je o něco líp. Jo? Tak to je dobře, alespoň že tak, Humi. Jo, mám tady deku. Čokoládovou. Ale vypadá to tady fakt luxusně. Lidi, vypadá to, že mlíko už to není. Momentálně se nám z toho stalo kakao. Nebo kafe. No. Tak co, chce to někdo ochutnat? Ne, Humi, ty by si mohl. No tak to ani náhodou, ale Vítěz vždycky všechno ochutnává, takže bych to tentokrát zase nechal na něm. Dobře, tak jo Vítěz, tak pojď a napij se. Ne, děkuju, tohle fakt dělat nebudu. Dobře. Kluci, tak kdo se dneska potopí? No já ne, určitě já ne. Taky ne. No myslím, že jsme se potápěli. Já jsem se taky potápil, jako první. Ne, pravda, ale to bylo férově, to bylo kámenušky. Tak to můžeme zkusit znova férově. Tak je pravda. Tak pojďme na to. Takže kámenušky, papír, ten. Teda, takže vy dva, solíčko, tak pojďte na to. Kámen, nůžky, papír, teď. Jo, no, Píťa je to Píťa. Takže to je i spravedlivý, protože my tři byli minule. Chcete to dát ještě jedno? Ne, nechceme, tak pojď Píťo, potop se. Tak odstartujete mi to? Jo, takže tři, dva, jedna, teď a celý. Píťo, něco máš ve vlasech. No teda, tak co, dobrý, v pohodě? Ne, je to pěkně hnusný, lidi. Je to mlíko! Já už asi půjdu rovnou ven, protože tohle je fakt nechutný. To ti nechutná mlíčko? No, tohle to je hnusný, jak se v tom koupeme. Aha, no dobře, ale i tak si myslím, že to byla fajn sprcha. Jdu se vykoupat, protože jsem celý od cerády. A můžeš koupat tady, ne? No, ne, děkuju. Vypadá to lidi, že Píťa opouští výhry. Tak si tady užijte. Tak jo, ahoj, ahoj, měj se. Čau. A máš to nazad. Přesně tak, pořádně si to sundej. Humi, co to tady máš? Vyrobil jsem si tady takový domácí katapult z čokapiku. Aha. No a půjde na roučů. No. Cože? To jsem si myslel. Humi. No. To si děláš srandu, přijde ti to směšný zase tohle. Měl si to předtím mnohem horší, tak nedělej. Dobře. A no a jsme si kvi. Hele kluci, my jsme úplně zapomněli zapnout bublinky, co kdybych je zapnul? No, no to pojď spustit. Tak se připravte. Tak pojď na to. Jsem na to zvědavej. No teda. Tak to je nářez. Tak to je fakt hustý tohleto. No. Tak to je docela hustý. Tak to je fakt mazec. Je. Wow. Tady to docela studí. Jo? No teda, lidi, to vypadá fakt hezky. Každopádně lidi, trošku si říkám, že si v konfliku, který byl hezky tvrdý, se momentálně ustal takovejhle sliz. Fuj, který je nechutný a ani se nechce pouštět. Lidi, momentálně už jsme tady spíš v takovém letěstíčku. Kluci, myslím, že jsem si užil až, stejně se mi chce nazávat, takže já to opouštím. Vy tady klidně ještě buďte, tak? Ale koukejte, docela se vám to vypouští. Ale vrátíš se no? K nám ještě, že jo? Koukám ne. Na to. Mně to bohatě stačilo. Fakt? A myslím si, že za chvíli půjdete no. Taky. No tak dobře, tak víš co, asi máme taky nápad, ale koukám, že fakt je to úplně upuštěný, Humi. To, takže tady stejně dlouho nebudete asi. No, tak to asi taky zabalíme. Tak jo, a já jdu do sprchy. Domčo, vypadá to, že už jsme tady jenom sami dva, no, takže asi můžeme tuhle výřivku opustit. Takže dnešní video si myslím, že bylo fakt bombový. Pokud se vám líbilo, tak běžte dnu, klikněte na tlačítko lajku a domčo, kolik tady můžou dát lidi lajků? Těch 50 000. To si myslím, že je super číslo, takže běžte dnu a klikejte. Já doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Pokud jste náhodou ještě neklikli na tlačítko odběru, tak běžte dnu a klikněte. A pokud jste náhodou ještě nekoukli na stránku fysishop.cz, tak rozhodně běžte a taky mrkněte. Je dole v popisku. Tak jo, mějte se hezky a u nějakého dalšího videa. Zase. Čau, čau. Počkej, scháníš nerv zbraně barevný sliz a nebo chceš mít nový design fyziomerče? Koukni do popisku na stránku physishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať už tě nic neunikne. Měj se hezky, čau.